Dobrý den, přátelé, já vás zdravím u dalšího vánočního speciálu a celý díl se ponese v duchu ryb. Na začátek si připravíme smaženýho kapra, pak si uděláme něco zdravějšího, pošírovaného candáta v bylinkách a koření, na závěr takovou chuťovku a uděláme si hranolky s pražmy. A jdeme na to. A začneme kaprem. Kapra máme připravené krásné filety, které si osolíme. Pěkně bohatě a z obou stran osolíme. Dále já mám rád na ten kaprovi takovou tu krásnou vůni toho česneku, takže si zmačkneme a rozetřeme si tak jako česnek na něho. Tak, potřebujeme pěkně kousky toho česneku. Kapra máme osoleného, očesnekovaného a připravíme si trojobal. Tak, rozbijeme si vejce. Nachystáme si vejce, pěkně si je rošleháme. Tak, vajíčka máme rošleháno a obalíme si kapra. Takže kapra jsme si osolili a očesnekovali, teď ho obalíme pěkně v mouce. Trošku přimáčkneme ten česnek, aby nám z toho neopadal a vložíme do vejce. Tak a z vajíčka do strouhanky. Tak, strouhanku pěkně přimáčkneme, aby nám krásně na ten kaprovi držela. Tak, obalíme si ještě ty dva kousky. Tak, kapra máme obaleného. Tady už si rozehříváme vepřové sádlo a můžeme začít smažit. Pěkně pomaloučku olej je horký, aby jsme se nespáleli. A všechny tři kousky rovnou smažíme. Kapr je ryba, takže bude smažené za pár chviliček. Víceméně krásně do zlatova, aby byl vevnitř pěkně šťavnatý. Kapr už je krásně zlatavý. Přendáme si ho na kuchyňskou útěrku a necháme ho odkapat od tuku. Kapra máme usmaženého a pro změnu si připravíme další recept v Cooking Chefu a uděláme si trošku zdravější úpravu ryby a to je pošírovaného candáta. Můžeme jít na to. A na začátek si do něho nalejeme vodu. Bílé víno. Nebudeme šetřit. Vínem se nikdy nešetří. A koření. Zapneme robot na 180 stupňů Celsia. A během toho, než se nám voda v Cooking Chefovi zavaří, tak si nachystáme toho candáta. Bude to jednoduchá úprava, protože to budeme dělat skutečně na té páře, tak si ho jenom osolíme. Zakápneme olivovým olejem. Nebudeme šetřit. Pěkně si ho pomažeme s obou stran a vložíme na náš parní košík. Candáta máme nachystaného. Přikrojíme si k němu půlku citronu. Takhle vložíme na střed a přidáme bylinky. Já zvolím tymiánek, protože je to taková jemnější vůně a chuť a k tomu candátovi se to mnohem lépe voní. V Cooking Chefovi nám voda zavařila, tak si tam vložíme parní košík. Tak, a vložíme na páru. A nasadíme ochranný kryt. A pomaličku budeme dusit 10-12 minutek. A během toho, než se nám dodělá v Cooking Chefovi candát, tak si připravíme naše pražmí hranolky. Já jsem si tady pražmu už předpřipravil, nakrájel jsem si ji na takovýhle proužky. Je to trošku pikantnější jídlo, tak si přidáme chili papričku. Bude nám stačit
opravdu jenom slabá část té papričky. Dáme ho fakt na hodně jemno. Přidáme na pražmu a osolíme. Je promícháme, aby se nám sůl dostala všude. A obalíme v mouce. Pěkně, aby byla bohatě ta ryba obalená, tak pěkně to prstama prohněteme, aby úplně do těch záhybů toho masa se ta mouka krásně dostala. Protože ta nám udělá právě tu nejvíc křupavou část na té rybě. Tak, pražmu máme obalenou a můžeme začít smažit. Zase opatrně. Je to přece jenom vařicí. A stejně jak kapra smažíme na rozehřátým vepřovým sádle. Nebude potřeba dlouho smažit, je to přece rybička, která je hodně tenká ten filet, takže to bude jenom lehce dozlatová a bude smažená. Takže není potřeba ji dlouho smažit. Rybička je smažená, tak si ji přendáme zase na kuchyňskou útěrku, aby nám odkapal přebytečný tuk. Jenom trošičku prosušíme a můžeme si ji přendat na talířek. Tak nakrájíme si jenom na ozdobu trošku chili papričky. Bude stačit jenom trošičku a tentokrát ji dáme na tenké nudličky. A osolíme. Pražmí hranolky máme hotové a teď si podíváme, co v Cooking Chefu dělá náš candát. Tak. A candát je hotov. Přendáme si ho na talířek. Candát je krásně šťavnatý. A ten citronek jenom takhle hezky na něho vymačkáme. Dnešní díl ve znamení ryby u konce. Dneska jsme si připravili smaženýho kapra, tradiční štědrovečerní jídlo. Pošírovaného candáta na bílinkách a bílým víně, pražmí hranolky a já se na vás budu těšit v dalším díle. Mějte se, čau!